Takže čau, je tady další video, zase úplně random, chtěl jsem o tom mluvit, přemýšlel jsem o tom a chci to vlastně předat takový poselství, protože asi už mám na to dost odběratelů, abych tohle poselství předal. Momentálně mám 14 odběratelů, mě už to teď nezajímá, mě zajímá prostě ta hrstka lidí, co vím, že se na mě koukali, vím, že komentovali třeba videa. Jo, těch si nejvíc vážím, co prostě napsali super video, like, pokračuj. Nejlepší lidi, nejlepší fanoušci. Ano, mám jich asi 10. Těch, co jsou aktivní, co na ty videa koukají a co je baví. Abych to shrnul. Mám 14 odběratelů, nebo měl jsem 14 odběratelů. Průměrný zhlédnutí u videa by mělo být 400-500 na ten počet odběratelů. Když se kouknu na svůj kanál, 70, 80, 70, 35 a tak podobně. Vážně. Odběratelé nestoupli, nic nestouplo. Když tohle zažijete, tak máte dvě možnosti. Buď já, jako buď ta první, že jsem já skončil s kanálem. Přesunul jsem se na druhý kanál, který chci natáčet jenom svoje hry, co mě baví, že jo. Tam jako se nechci nějak vázat na vás, na fanoušky ze začátku. Tam prostě budu natáčet svoje věci, svoje hry. Potom třeba se na vás budu vázat, až budu mít více odběratelů a tak podobně. A nebo druhou věc, můžete vybrat natáčet dál. Ale jestli se do toho začnete nutit, když vás to třeba nebaví a stejně si řeknete, jo, už mám tolik odběratelů, oni čekají na další video, tak prostě k tomu těch 20 minut sednete a začnete natáčet. Jo, jde o to, že jak vás to nebaví a nutíte se do toho natáčet, tak prostě s tím skončíte a nechte toho. Jo, vy si prostě koupíte za účelem toho, že chcete víc odběratelů, chcete mít kvalitní tvorbu, si koupíte nový mikrofon. Ale vy si neuvědomujete jednu věc, a to je ta, že kvalitní tvorba přiláká kvalitní, vlastně, když to řeknu takhle, posluchače, jo? Ale ono nejde až tak o kvalitu. Ono jde hlavně o to, co prostě v tom videu, dejme tomu, děláte. Ale jestli chcete začít natáčet, nenatáčejte Minecraft. Je jedno, jestli vám je 12, 20, 50. Řeknu to takhle, trošičku nehezky a asi tohle video bude hodně zhejtovaný. Ale v dnešní YouTube světě mají šanci buď holky, co natáčí, prostě jestli nejste holka, tak nezačínejte, nebo no, jestli nejste holka, tak nezačínejte. Za druhý mají šanci lidi, co třeba byli v televizi, nějaký mladí lidi, 15, 18, tady mají taky šanci se prosadit na YouTube. A za třetí nevím. Jo, protože vy, když si teď založíte kanál a budete natáčet Minecraft, uspějete, jestli nejste buď holka, anebo známá osobnost? Ne, neuspějete. Prostě vy, jak to říct? YouTube už není to, co bývalo, na to se asi shodneme. Protože vy, když si vezmete někoho do huby známýho, řeknete o něm prostě svůj názor, i třeba kladnej, tak všichni to zhejtí, a máte prostě milion dislikeů na videu. Dejme tomu třeba natáčíte s webkamerou, ale jste prostě tlustý jako já, dejme tomu. Jo? Už prostě vás lidi zhejtí. Jo? Třeba jsou sami tlustí, ale zhejtí vás. Vám to prostě přijde jako urážka a sedete na to. Nebo já nevím, vymyslím si, pane bože, jaký jsou třeba, já nevím, špatně mluvíte, ř třeba neumíte vyslovit, nebo něco v tomhle stylu, jo, nemyslím nikoho konkrétního, myslím to jako všeobecně, jo, abyste zase nemysleli, že myslím někoho konkrétního. Mně to nevadí, protože já jsem ten typ, co prostě, jo, hele, tamhle ten nemá ruku, jo, je mi ho líto, v pohodě, ale prostě žije dál, jo, tenhle neumí mluvit, chce natáčet na YouTube, dělat to, co ho baví, OK, tak ať natáčí. Vy všichni si myslíte, že když nějaký kid prostě 10 letej začne natáčet Minecraft na YouTube a má takový ten kidský hlas ještě,
tak ho hned všichni zhejtujete a on potom přestane natáčet. Pro mě, jako kluka, co si hrál ještě venku, co vůbec žádný YouTube v té době nebyl a nebylo nic, žádný smartphony a PlayStation, možná, jo, ten už byl jednička, jo, tak my jsme prostě chodili ven a na tom počítači jsme prostě byli večer třeba, jo, hoďku. To jsem rád CSko třeba hoďku denně, jo. Prostě jsme vždycky byli večer na kompu, jo. Ale prostě už je nová doba a podle mě už je úspěch to, že ty děti to prostě dali na ten YouTube, že to třeba upravili, že si tam dali to free intro. Tak mně to přijde jako úspěch, mně to prostě přijde jako to, že ten kluk prostě úplně nově, bez žádných informací to hodil na YouTube, jo, a já děcka nehejtím, mně je to jedno. Když mě to video prostě nebaví, nekoukám na něj. Já bych nezvládl ani koukat těch 14 minut na svoje videa. Jo, já bych to nezvládl. A já osobně nekoukám vůbec na YouTube, na žádný videa. Jo, na comeback třeba, jo, seriál si pustím. Nebo nějaký videa prostě random, když třeba čekám, až se mi zrendruje video a tak podobně. Ale co se týče těch věcí kvůli natáčení, tak v dnešní době se asi ničím neprozadíte, když se nevrátím k těm dvou bodům. Protože vlastně všechno dneska dobrý, už je vlastně zabraný, dá se říct, jo. Nemůžete prostě udělat nic, jako dejme tomu fetipilou, jo. Už jsem řekl fetipilou, už prostě ty hejtři už jedou, už jedou, už jedou, už jedou. Jo, ale vy prostě vezmete jakoukoliv rekvizitu nebo písničku nebo obraz nebo něco, co tam Fety třeba měl už a už vás prostě všichni zhejtí, že to není originální. Vy v dnešní době nemůžete být originální. Ano, ještě jsou nějaký odvětví vlastně natáčení, co třeba jsou originální, co nikdo moc neprosazuje, nebo respektive co nikdo neprosadil ještě. Tak to můžete zkusit. Ale já jsem byl takový YouTuber nebo Let's Player, co strašně byl takovej hodně měnitelný, když to řeknu takhle, protože já jsem třeba natáčel na tomhle serveru, potom mě to přestalo bavit, šel jsem na tenhle server a třeba za měsíc jsem vystřídal 5 serverů, 5 sérií, jo, z každého serveru 2 díly a konec. Jo, já jsem byl takovej, jsem rád, že to některý fanoušci, věrní fanoušci, vydrželi tohle a že mě takhle jako podporovali, ale já jsem ze začátku začínal prostě na 80 odběratelech, jsem měl už rychle 80 odběratelů a drželo se to tam. Potom prostě přišla ta nová generace na ten YouTube a odběratelé šli nahoru, až jsem se teda po nějakých 3 letech dostal na 1000 odběratelů. Když vezmu nějakou holku na YouTube, krásnou, blondětou třeba, nevím, holku a začne natáčet Minecraft s webkamerou třeba, tak má za měsíc hned třeba litra. Jo, hned za měsíc litr odběratelů. Já jsem to 3 roky, tisícovka. Jo, vidíte ten rozdíl? Někdo natáčí rok, už má 20 tisíc odběratelů. Ale všechno se to točí kolem ženských. Jo, koukněte se na YouTube, na ženský kanály. Najděte si nějakou ženskou, co začala natáčet a sledujte ten její kanál. Jestli ona má kvalitní tvorbu, tak se koukněte za nějaký půl rok a bude mít třeba 5 000 odběratelů. Věřte mi, je to opravdu vyzkoušený, zkoušel jsem to a když uvedu příklad Denča HD, já jsem ji sledoval ještě s tou její kámoškou, když natáčeli vlogy a neměli ani nějak 100 odběratelů měli, nebo 200 odběratelů, já nevím, a dala se na Minecraft, tak po roce točení má 22 tisíc, jo? Takže to je prostě potvrzená, moje teorie je potvrzená a tak no. Já vám tady děkuji za zhrnutí těhle snůšky nesmyslu, ale jestli chcete začít natáčet, tak si to pořádně rozmyslete. Neplásněte hned video z Minecraftu třeba na YouTube bez žádného editu. To prostě jste v prdeli hned ze začátku. A rozmyslete se nad tím, co budete točit, no.
Tak se mějte a u dalšího videa se někdy.